Milí přátelé, vítám vás na kanále Zakázaného vzdělání. Takže je jasné, že já jsem Honza Buzek a ten důležitý host dneska je tady Pepa Šimáček. Ahoj. Ahoj. Pepa absolvoval prázdninový výlet po Rusku na motocyklu a o tom bychom si dneska měli povídat. Co tak to do tebe vělo, Pepo, že jsi se vydal na tak dalekou cestu? No, je to tak 5-6 let dozadu, když jsem viděl dokument o cestě motorkáře do Magadanu, který mě úplně dostal. Říkal jsem si, že to by byl můj sen, dojet až do Magadanu, tak jsem začal zjišťovat informace. Ale než jsem se k tomu dostal, přišla akce COVID, takže všechno se muselo odložit. A na letošek jsem plánoval Turecko, Gruzii, Arménii. Ale potom ty jsi mi zavolal, jestli s tebou nechci jet do Moskvy a já jsem neměl vízum, neměl jsem nic, no ale od tebe jsem se dozvěděl, že vízum je možný vyřídit rychle. Takže jsem si ho vyřídil, 2 dny před odjezdem jsem dostal pas s vízem a vyrazil jsem na cestu, která byla naprosto neplánovaná, nepřipravená. Prostě jsem se rozhodl, že pojedu. No ale nějaký přípravy si asi udělal, kromě toho víza, co si musel pořídit na cestu? V podstatě jsem nepořizoval nic, zbalil jsem si nějaký náhradní díly, nějaký oblečení a vyrazil jsem. Pověz nám něco o přechodu hranice. To je teďko, to bylo tento rok poměrně dramatické, byly tam velké fronty. Takže první den jsem dojel na začátek Litvy 1100 km a druhý den jsem počítal, že v pohodě přejedu přes hranice a dojedu do Petrohradu, takže za Rezekne jsem jel na přechod na hlavní tah na Petrohrad. Tam byla neskutečná fronta, tak jsem začal zjišťovat, co se děje a řekli mi, že bude třeba čekat zhruba 2 až 3 dny, ale že můžu zkusit přechod směrem na Moskvu. Tak jsem sjel asi 80 km dál na jih, na hlavní tah na Moskvu. Tam mi řekli, že je třeba čekat zhruba 6 dnů. Takže jsem se vrátil na sever, přejel jsem do Estonska. V Estonsku jsem zkusil nejjižnější přechod, co tam byl. Tam už jsem byl někdy v 9 večer. Tam mi řekli, že musím čekat 2 dny, přitom tam stálo asi 5 aut, takže jako jsem říkal, proč bych čekal 2 dny, když je tam 5 aut. Odpověděli mi, že je třeba důkladně ty auta prohlídnout. Takže jsem vyrazil do Narvy, kam jsem dojel ve 4 hodiny ráno, jel jsem vlastně celou noc. A v Narvě jsem přijel na přechod, odsud mě vyhodili, že musím nejdřív na registraci, tak jsem jel na registraci. Tam mi člověk řekl, že musím čekat 2 dny, tak jsem mu řekl, jestli se nezbláznil, že na motorce prostě nemůžu čekat 2 dny. A on, že teda může udělat jedinou věc, že na displeji vysvítí moji SPZ-ku a můžu se s nima domluvit teda na přechodu co a jak. Takže vysvítil SPZ-ku. Já přijel na přechod, odsud mě znovu vyhodili, řekli, ať si stoupnu do fronty, která tam byla v boční ulici, že to jsou lidi, kteří už dostali SMSku, že můžou jít na přechod. No a když jsem se s nima bavil, tak ty lidi už tam čekali 2 dny a jeden Estonec už to tam nervově nevydržel a šel se dohodnout na ten přechod. A asi po půl hodině se vrátil a křičel na mě, ať rychle sednu na motorku, že pustí mě a jeho. Takže jsme 2 přejeli a za náma zase zavřeli přechod. A kdo to zdržuje? Poláci nebo Rusové? Ne, Estonci nebo Rusové? V podstatě to zdržují obě strany. V Lotyšsku prostě Lotyši nepracovali. Nevím, jak to tam pak bylo na ruské straně. V té Narvě v podstatě nepracovali Estonci, ale i na ruské straně to bylo takový zdlouhavý, ale mnohem lepší než na té estonské. Pár dní po tobě jeli další kamarádi do Ruska, taky přes tu Narvu, to je ten přechod v Estonsku u Finského zálivu až úplně nahoře. Věděli, že je to nejrychlejší přechod a strávili tam teda 24 hodin, takže taky přijeli, dostali čísílko,
pak jeli k moři, chvíli se opalovali a tak a druhý den to přejeli, no. Čili takovýhle drama to je. Ale, anebo alespoň bylo v tuto sezónu. Co dál? No, ráno jsem dojel do Petrohradu. A teda Rusové co, jenom zkontrolovali vízum, koukli na motorku? Rusové zkontrolovali zavazadla, zkontrolovali pas a musel jsem vyplnit celní dva zavazadla. Formuláře a propustili mě, tam v celku nebyl žádný problém. Vyrazil jsem do Petrohradu a už jsem toho měl plný zuby, protože na motorce už jsem byl 26 hodin, měl jsem za sebou 1300 kilometrů, takže jsem byl rád, že jsem dojel ke známý, se kterou jsem si už několik let dopisoval. Tam jsem se najet a šel jsem spát, protože toho už bylo dost. V Petrohradu si strávil pár dní? V Petrohradu jsem byl 6 dnů. Chtěl jsem se podívat čistě jenom do centra na ty největší turistické atrakce. Ale poslední, ten šestý den, jsem se projel na loďce po kanálech, kde dost foukalo, takže mě skolila chřipka a 9 dnů jsem tam marodil, kde mě léčila ta moje známá a po 9 dnech teda nakonec jsem se přeci jenom vydal na cestu na sever do Karelie. V Karelii tedy je to slavné Ladožské jezero. Karelii je Ladožské jezero. Já jsem nejdřív jel do Šlíslburgu, protože jsem chtěl vidět, kde vytéká Něva z Ladožského jezera. Je tam i začátek kanálu Staroladožského a Novoladožského. A ze Šlíslburgu jsem pokračoval na sever do Priozerska. Tam jsem chtěl vidět Ladožské jezero, což bylo něco neuvěřitelného, prostě to je regulérní moře, že jo, to vůbec není jako jezero. A protože se mi tam hrozně líbilo, tak jsem se rozhodl, že na břehu přenocuju. Našel jsem si fantastické místo na břehu v Borovém lese. Viděl jsem krásný západ slunce tam. A z Priozerska jsem pokračoval na sever na Sortavalu. A na vodopády, který mě teda musím říct zklamali, protože chápu, když v Rusku jsou všude roviny. Jsou to rovinné vodopády. Že u nich dvoumetrový skok vody už je vodopád, ale u nás bychom to stěží nazvali jako peřej. Takže tam mě to hodně zklamalo a odsud z Ruské, ale... A ještě tam byly nějaký, myslím, nebyly tam nějaký kláštery takhle? To jsou takový významný poutní místa pro Rusy na tom Ladožském jezeře. Tam je klášter na ostrově, ale prostě to zabere celý den, a protože já měl před sebou celou tu cestu, o který jsem vlastně ani nevěděl, jaká bude, no ale jako nechtělo se mi úplně dát celý den času takovýhle akci, tak jsem ten klášter vynechal. Myslel jsem si, že pojedu na Solovecký klášter v Bílém moři, což se nakonec nesplnilo, ale prostě můj plán byl trošku jiný. No a z Ruské Aly jsem chtěl jet po lesních cestách na sever a nějak se dostat do Murmansku, ale jelikož je tam všude písek a motorka je dostatečně těžká, takže v tom písku to nejelo zrovna moc ideálně, jako nevěřil jsem, že bych tam projel nějakých 300-400 kilometrů lesama, kde navíc ještě jako je málo civilizace, žádný benzínky a tak. Tak jsem to vzdal a jel jsem po hlavní na Petrozavodsk a odtud jsem chtěl pokračovat na Murmansk. Tam bohužel se změnilo počasí dost k horšímu, začalo silně pršet. A předpověď ukazovala, že bude pršet ještě 4 až 5 dnů. Takže v Priozersku jsem scháněl, kde přespat někde pod střechou, abych nemusel stavět stan, protože pršelo opravdu hustě. Přespal jsem tam u jednoho člověka v podkroví a přemýšlel jsem, co dál, a nakonec jsem se rozhodl, že úplně změním plány a místo na sever pojedu do Moskvy.
Když jsi byl u toho Ladožského jezera, bylo to léto, jaký tam bylo počasí? No, fotky jsou hezký o tam, tak? Ten první den, kdy jsem tam přijel, bylo krásně, bylo bezvětří, bylo celkem teplo, nějakých 22 stupňů. Voda si myslím, že mohla mít tak 16-17 stupňů, takže Rusové se v tom běžně koupali, já jsem se tam teda nekoupal. A nebyly ani vlny, takže počasí krásný. Když jsem pak byl v Petrozavodsku, tam je Oněžský jezero a tam už počasí bylo hrozný, takže v podstatě jako tam nebylo vidět, co je voda, co jsou mraky, to už se všechno slejvalo. Takže jako tam už to bylo špatný. U toho Murmansku nedosaženého tam je, tam jsou taky zajímavá místa na pobřeží, je tam takové místo kultovní Těryberka, kam se hodně jezdí. Je to místo proslavil film Leviatán. Ale ty si nějak říkal, že tě potom odradili od opakovaného pokusu. Já jsem potkal člověka přímo z Murmansku, který říkal, že stará Těryberka už zmizela, že ta neexistuje, že se z toho stalo turistický centrum, kde jsou prostě kavárny a ubytování a že ta atmosféra staré Těryberky už není. A dostat se jinam je problematický, protože je tam národní park, je třeba vyřídit si propustku. Takže Těryberku mi ne úplně doporučoval, doporučil pouze v koncem června zajet tam na velký motofestival, který se tam pořádá asi na týden. No a já jsem kromě Těryberky chtěl jet i na poloostrov Rybačí a to si myslím, že byl takovej zásah z hůry s tím počasím, že jsem se tam nevydal, protože jsem pak mluvil s dvěma motorkářema, který se odsud vrátili v tu dobu, kdy jsem tam měl být já, tak ty říkali, že tam byl ještě sníh, bylo tam asi 5 stupňů a hrozný vítr a dešť. Takže si to otočil na Moskvu? Otočil jsem to na Moskvu, kam jsem vůbec neměl v plánu jet. A protože z Petrozavodsku Moskva je celkem daleko, tak první den se mi podařilo ujet jenom 700 kilometrů. Přespal jsem v lese a druhý den jsem to dotáhnul až do Moskvy. A v Moskvě mi kamarád motorkář zařídil ubytování v hostelu ve čtvrti Strogino. Taková velmi příjemná až jakoby rekreační čtvrť Moskvy. A tam jsem měl výborný azyl se spoustou zajímavých lidí a odsud jsem pak metrem jezdil do centra a strávil jsem tam vlastně 4 dny. Já si teď nemůžu vzpomenout, ve Strogino je ten velký motorkářský klub? Nemyslím si. Já vím, že tam brácha taky se byl podívat, má stejný stroj jako ty. Dobře, co Moskva? Velký město. V Moskvě mě překvapil provoz, protože v Petrohradu samozřejmě je taky velký provoz, ale přišlo mi, že v Petrohradu všichni jezdili pomalejc a ohleduplnějc. V Moskvě to byl jako neskutečný šrumec, tam i nákladňáky mě předjížděli 100, 110. A jelikož jsem úplně jako dobře nevěděl, kam vlastně pojedu a kde, jak to tam bude vypadat, tak jsem s nima nejel těch 110, 120, takže to bylo docela zajímavý. Moskva je samozřejmě obrovský město a na rozdíl od Petrohradu ty zajímavosti v Moskvě jsou trošku rozptýlený po tom městě, takže je třeba cestovat po tom centru, kdežto v Petrohradu stačí víceméně chodit, kam člověka napadne a všude něco je. Tady v té Moskvě to tak úplně nebylo. Takže první den samozřejmě jsem šel na Rudý náměstí, protože to jsem chtěl, když už jsem byl v Moskvě, tak už jsem chtěl vidět Rudý náměstí a Kreml. Trochu mě překvapilo, že je menší, než jsem čekal, to Rudý náměstí. Čekal jsem nějakou obrovskou plochu, no tak ne, že by to bylo malý, ale čekal jsem to prostě větší. A
Byl jsem v Gumu, který mě překvapil tím, jak to tam vypadalo, úplně takový netypický obchodní dům. Mm. Pak jsem zašel do Kremlu, kde je to opravdu zajímavý a je tam vlastně stará historie, že jo, Moskvy, starý chrámy. Je tam i hrob Ivana IV. Nebo rakev Ivana IV. A ostatních Rjurikovců. A pak jsem sešel jenom kousek dolů k řece Moskva. Podíval jsem se do parku Izdělie. Zariadě. A přešel jsi se z, po mostě z jednoho na ten týž břeh. No a pak jsem vlastně druhý den jsem jel na Arbat, Balšoj teatr, ministerstvo jinostranných děl. Prostě víceméně jsem tam taky chodil jen tak bez plánu, kam mě napadlo. No. K té rychlosti v Moskvě jako stovkou, to nevím, to bylo asi někde na kraji. To bylo víc na kraji. No. Ale jinak oni tam mají ve městě omezenou rychlost na 60 s tolerancí 20. Nebo 19. 19, jo, takže se tam jezdí rychle, no. Zase je to velký město, no. Ale jako je vidět i na tom životě lidí, že všechno je tam víc zrychlený. Třeba v Petrohradě ty lidi chodí pomalejc, jsou takový jako víc spokojený. V té Moskvě to všechno tak jako... Cítil jsem se tam trošku jako v Praze, co se týče lidí. No, tak to je. To jsou hlavní města, velkoměsta, že jo? No dobrý, no. Z Moskvy teda si pak vyrazil do toho Vladimíru? Po čtyřech dnech jsem vyrazil z Moskvy do Vladimíru. Cestou bylo letecký muzeum Monino, kam jsem se hodně těšil, ale nenapadlo mě podívat se na otvírací dobu. Já čekal, že pondělí, jako v každém jiném muzeu, je zavírací den, ale oni měli zavírací den pondělí, úterý. Mm-hmm. Takže já tam byl v úterý, tak mě vypoklonkovali. Takže jsem jel do Vladimíru, tam jsem se kouk na Kreml a z Vladimíru jsem pokračoval na Suzdal, kam jsem dojel až večer, takže jsem si našel krásné místo u řeky s výhledem na takový starý kostelík se hřbitovem a tam jsem přenocoval. Druhý den jsem si prohlíd Suzdal, tam jsem strávil celý den, protože Suzdal, byť je to malinký městečko, tak je tam spoustu věcí k vidění. Je to velmi příjemný městečko, ale je to trošku takovej skanzen. Přišlo mi, že to není úplně jako místo, kde by žili lidi, kde by to normálně pulzovalo, ale je to prostě skanzen. Nicméně je tam velmi příjemná atmosféra, řekl bych takový možná jako typický Rusko někdy z minulého století, z začátku minulého století, taková jako klidná atmosféra. Ze Suzdalu jsem další noc přespal zase u řeky, protože jsem tam celou noc vlastně strávil v tom městečku. A pokračoval jsem po takových regionálních trasách na Nižní Novgorod. Čili zase, Nižní Novgorod, ano. Do Nižního Novgorodu jsem dojel až večer a předtím jsem se koukal na internet, co je tam zajímavého. Přišlo mi, že zajímavého tam není nic, kromě Čkalova schodiště, tak jsem si říkal, dobře, tak se kouknu aspoň na Čkalovo schodiště. Zajel jsem pod to schodiště, kde shodou okolností je místo, kde se schází místní motorkáři. Takže jsme tam dali řeč s místníma motorkářema. Já jsem se potom zašel podívat nahoru k soše Čkalova. Bylo neskutečný vedro, takže jsem toho měl plný zuby, než jsem se vyhrabal nahoru k soše. Ještě mi radili, ať se zajdu kouknout do Kremlu, no ale když jsem viděl mapku, jak je Kreml velký, tak jsem to prostě vzdal a sešel jsem zase dolů. Povídali jsme tam s motorkářema, no a protože už byl večer, tak jsem se jich ptal, kde bych si tam mohl postavit stan, abych tam někde prostě nepřekážel, nebyl úplně na očích. A oni mi teda nabídli, že můžu přespat tam u Jury s Olgou v bytě, dali mi k dispozici svůj byt.
Michail mi dal k dispozici garáž, takže do garáže jsem si dal motorku a v bytě jsem přespal a druhý den jsem pokračoval dál. Z Nižního Novgorodu. Říkal jsi, že tě tam nechali samotného, že ti prostě dali kvartíru. Dali mi klíče a odešli. No. Z Nižního Novgorodu jsem potom pokračoval zase po regionálních cestách na Kazaň. Cestou jsem se zastavil u přívozu přes Volhu, kde prostě jsem vůbec nechápal, tam nebylo vidět na druhý břeh. Takže jako jsem nevěřil, že to je skutečně Volha, protože tam to bylo zase jako moře. A večer jsem dojel do Kazaně, tam jsem si domluvil s paní v bike postu, v takovém hostelu na okraji Kazaně. A druhý den jsem si nechal celý zase na prohlídku města, takže jsem si prohlíd Kazaň. Bylo tam asi 36 stupňů, takže to bylo docela peklo v tom městě. A přespal jsem zase v bike postu a pak už jsem se vydal směrem na Asii. No ještě u té Kazaně, že jo, tam budeme mít fotky té hlavní mešity jejich. Tam jsem jel do Kremlu. V Kremlu je krásná mešita, za mešitou je pravoslavný chrám, za ním je krásný výhled vlastně na nábřeží, na město, na palác zemědělců. A ten palác zemědělců je zajímavý pro ty lidi, kteří se věnují antické architektuře, zaniklé, novodobé antické architektuře, protože ten byl postavený právě v tomto stylu. Bude tam fotka. No a protože už jsem byl úplně vyřízený, bylo, jak říkám, 630, tak ještě jsem sebral poslední síly a šel jsem se kouknout na pěší zónu, která je velmi příjemná, je to něco jako Arbat v Moskvě. Prošel jsem si pěší zónu a vrátil jsem se na bike post a jenom co jsem se vrátil, tak přišla jako obrovská bouřka, ale kránu všechno se rozplynulo, zase bylo azuro, takže jsem v klidu mohl pokračovat směrem na Perm. Ještě mi řekni ten bike post, co to je bike post? Bike post jsou možnosti ubytování pro motorkáře, který tam vytvořili buď samotní motorkáři nebo někdo pro motorkáře. Většinou je to formou hostelu, že v jedné místnosti spí třeba 5, 6, 8 lidí. K tomu je kuchyňka, sprcha, záchod, často tam bývá i pračka, aby si člověk mohl vyprat spocený věci a tak. A je to velmi dobře dostupný vždycky a vždycky se tam dá parkovat tak, že motorka je někde za plotem ve dvoře, nebo prostě, aby nebyla úplně na očích. A je to všechno za velmi rozumný peníze, takže třeba v té Kazani ten bike post vycházel na 150 korun na noc. V Moskvě jsem byl taky v bike postu, ale kvůli covidu oni to vlastně zrušili, že už to nebyl čistě bike post, ale už ubytovávali kohokoliv. Tam nás bylo taky 8 velmi zajímavých lidí, takže tam to bylo jako skvělý, co se týče lidí, tam to vycházelo na 200 korun na noc. Tak to už je víc. No dobrý, takže směr Perm. Myslel jsem, že dojedu až do Permu, ale nakonec asi po 700 nebo 800 kilometrech jsem trošku vytuhnul a vedle cesty bylo takový krásný jezero s lesem, tak jsem zajel do toho lesa k tomu jezeru. Našel jsem si tam krásné místo na přespání a do Permu jsem to docvak druhý den dopoledne, ale do města už se mi nechtělo zajíždět, protože měst už jsem měl celkem plný zuby. Takže Perm jsem jenom objel po obchvatu a vyrazil jsem směrem na hranici Evropa-Asie, což byl vlastně můj cíl, takový jako nejvýchodnější bod trasy. Tam jsem dorazil někdy po obědě a zajel jsem si ještě, já nevím, 50 kilometrů do Asie se podívat. Tam
v podstatě to nemělo smysl, protože tam je to pořád stejný, že jo, tam člověk jede jako 500 kilometrů a nic se nemění, takže jenom tak pro pocit jsem si zajel do Asie a přemýšlel jsem, co dál, protože nechtělo se mi úplně vzdávat sever, takže jsem měl v plánu, že bych možná jel do Archangelska a z Archangelska možná bych se ještě přeci jenom dostal do Murmansku nějakým způsobem, ale když jsem koukal na předpověď, tak v Archangelsku zase všude pršelo. Tak jsem volal svýmu známému motorkáři do Moskvy, co by mi doporučil on, protože on cestuje po celém Rusku hodně. A on řekl, že když už jsem tam, tak ať si prostě projedu Ural. Ale problém byl, že nešlo jet na severní Ural, tam nejsou silnice, jsou tam jenom takový jako mizerný gruntovky a s tou naloženou motorkou já jsem nechtěl riskovat, že tam někde dostanu nějakou poruchu nebo tam někde spadnu a bez civilizace, co tam budu dělat. Tak jsem jel naopak na jih přes střední Ural až do Baškýrie. Cestou jsem přespal zase u zajímavých lidí, Wagnerovců. Vážně, prosím tě. A taky to byla... A co to byly, Wagnerovci na dovolený, jo? Ne, on už tam nesloužil. Už jako rok sloužil a odešel. Tak... A jak jste se potkali? No, cestou byl rybník, takový krásný rybník a plážička travnatá, tak jsem si říkal, to je pecka, tady prostě postavím stan, tak jsem zajel na tu plážičku a vedle kus stály dvě auta s místníma, no a jeden ke mně přišel a ptal se, jestli jsem skutečně z Čech, tak jsem mu říkal, že jo, tak on zařval na ty ostatní, že opravdu jsem z Čech, tak jsme tam začali se bavit, proč jsem tam přijel, kudy jsem jako jel a kam jedu a tak, a oni z toho byli úplně nadšený a říkali, že jsem první Čech v jejich vesnici, takže udělají oslavu, tak udělali oslavu a spal jsem u nich doma. No a odsud jsem vyrazil do Baškýrie, tam zase totální jako změna počasí, mělo být hezky a já tam chyt úplně neskutečný bouřky. A jelikož jsem ani nepočítal, že pojedu až na jih do Baškýrie, tak jsem neměl stažený offline mapy té oblasti a nefungoval mi tam ani mobilní signál. Takže cestou tam, zřejmě jako v paměti ještě ta mapa zůstala, tak já dojel na jednu přehradu, kam jsem se chtěl podívat. Tam jsem vypnul motorku, mobil, no a když jsem to zapnul, tak jsem zjistil, že mám jenom prázdnou obrazovku. Signál není, mapa není. A byla úplně neskutečná bouřka, prostě průtrž, mračen, vichr. Takže jsem tam čekal na zastávce na autobus, až přejde to nejhorší a potom jsem vlastně v tom dešti vyrazil po paměti, kudy jsem tam přijel. Dorazil jsem do toho města, kde byla odbočka k té přehradě v naději, že tam už bude fungovat signál, ale signál tam pořád nebyl. Ale byly tam značky na UFU. Tak jsem si řekl, že to vezmu... UFA je hlavní město Baškýrie. Že to vezmu teda na UFU a že cestou musím najít nějaký ubytování, protože už jsem byl komplet, všechno mokrý bylo. Byť jsem měl nepromoky, tak to prostě jako už nefungovalo. Takže asi 50 kilometrů odsud jsem našel kafe, kde měli ubytování, kde jsem teda zarazil na 2 dny, abych se usušil, vypral si nějaký věci a dal se trošku dohromady. Tam v tom kafe byla noc za 140 korun, protože už to byla Baškýrie, že jo, daleko na jihu. A odsud jsem teda udělal pár výletů na jižní Ural do městečka Meževoj a kolem řeky Aj, kde je to hodně hezký, no. No a za 2 dny jsem se teda rozhodl, že už pojedu na sever, kde jsem měl domluvenou schůzku se svojí známou ve Vologodské oblasti. Chtěl jsem jet přes Samaru, protože v Samaře si taky dopisuju s jedním člověkem.
No ale asi 280 km před Samarou byla značka, že celá cesta je v opravě a kdo chvátá, tak ať si najde objízdní trasy. Takže jsem koukal na objízdní trasy, no a to prostě byl holej nesmysl se pokoušet nějak to objet do Samary. Takže jsem to vzal znovu do Kazaně, což bylo asi 1100 km. V Kazaně jsem přespal zase v tom bike postu a z Kazaně jsem jel dál na Joškar Ola, což vůbec jsem netušil, co to je za město, co tam bude. Nakonec se ukázalo, že to je velmi zajímavé město. Ještě bych se tam rád podíval, protože já jsem se tam nezastavoval. Někde teda v blízkosti Kazaně, jo? Je to nad Kazaní. Uh-huh. Je to, tuším, že Marinská republika. Uh-huh. Mariel. To je hlavní město a ten vjezd do toho města nebyl nic moc. To vypadalo jako dost tristně, ale v centru to bylo nádherný. Prostě vypadalo to jak taková, jako takový zmenšený centrum Moskvy úplně. Takže to bylo hodně zajímavý a odsud jsem pokračoval takovýma regionálníma cestičkama na Kostromu a Jaroslavl. V Jaroslavli se udělala naprosto brutální bouřka, takže tam jsem hledal jakýkoliv ubytování, už mi bylo jedno prostě, kolik to bude stát, ale hlavně, že se někde schovám. A bohužel tady jako všechno, kde jsem byl, bylo plný, tak nakonec jsem kápnul už na konci Jaroslavli na takový luxusní malej hotel, kde to teda stálo 600 korun, což jako byla... To už je rána, no. To už byla rána. Ale prostě vůbec jsem nepřemýšlel, protože ten bouřkový mrak byl úplně neskutečný, už se zvedal obrovský vichr. A druhý den jsem pokračoval na Rybinsk, který se mi ohromně líbil, prostě takový malý, příjemný městečko, ze kterého úplně dejchá atmosféra zase začátku minulého století. Čechovovská. Přesně. Takže tam jsem jen tak se kochal na nábřeží a v centru a potom jsem kolem přehrady, která je neskutečně velká, zase není vidět druhý břeh, tak kolem přehrady jsem vyrazil na Čerepovec. Tam jsem jel znovu asi 200 km v dešti, ale to už jsem prostě nějak neřešil, už jsem jako pochopil, že k Rusku tohle všechno patří. Projel jsem Čerepovec, který vypadal jako velmi moderní, čistý, hezký město, byť jsou tam obrovský hutě a železárny, tak to město vypadalo velice čistě, upraveně, což mě překvapilo. A z Čerepovce už jsem pokračoval na Sazonovo, kde bydlela ta moje známá, se kterou jsme tam měli domluveno, že se tam zase budu moct ubytovat, vyprat si, dát se dohromady a kde jsem měl domluvenou schůzku v místní škole, popovídat si prostě o tom, jak to funguje u nich. V Sazonovo jsme byli i na dače, tý mojí známý, tam jsem se seznámil s dvěma jedinýma obyvatelema tý obce, jinak tam nikdo nebydlel, oni tam byli jediní obyvatelé. Byli to úplně neskuteční lidi, nádherně se s nima povídalo a byl to opravdu zážitek si s nima popovídat a slyšet jejich názory a vidět, jak žijou. No a asi za 4 dny, 4. den, jsem navštívil teda školu v Sazonovo, popovídali jsme si s paní ředitelkou, která mě úplně nepotěšila teda, ale tak to prostě je. A... No, zapomněli jsme říct, že Pepa je učitel, má určité zkušenosti tady s naším školstvím, s tím, jak to chodí u nás, takže proto ten profesionální zájem. No a, ty, no a co jsi tam zjistil? No, že ty moje zkušenosti v podstatě se aplikovaly i tam, prostě veškerý východní blok šel stejnou cestou, co stejný se týče úpadek školství, ekonomiky. Prostě všude proběh ten samej proces, takže
ta ředitelka možná to třeba i trošku jako zveličovala, nevím, ale v podstatě potvrdila mi všechno to, co je tady, tak je i tam. Takže nevím, nemám reálnou zkušenost, nemluvil jsem s dětma, neviděl jsem vyučování, nevím, jak oni jsou na tom, co se týče vzdělání, jako kvality vzdělání a tak, ale prostě ona mi potvrdila, že to, co proběhlo u nás, proběhlo i u nich. Konkrétně co proběhlo? Dokonce mají i inkluzi, aha. Takže problémoví děti chodí v rámci normálních tříd do školy. Stejně jako tady, děti velmi dobře znají svý práva, ale neznají svý povinnosti. A dokonce mi tam řekla úplně takovou neuvěřitelnou věc, to Sazonovo, to je konec světa. A přesto tam řešili problém, že rodiče si stěžovali, že škola nemůže chtít po dětech, aby pracovali nad rámec toho, co ukládá školní řád, takže děti nemůžou mít službu ve třídě, protože je to nad rámec školních povinností. Takže jediný, že jsou vlastně ochráněni před LGBT, ale jinak je to stejná kejda. Nicméně, bavil jsem se tam s řadou jiných lidí, potkal jsem i jiný učitele a oni přeci jenom mají jednu výhodu, to jejich školství bylo na vyšší úrovni než naše. Ty učitelé na tom taky byli o něco líp než u nás, takže... Já jenom potvrdím, já když jsem chodil v Rusku na základku, tak jsem chodil vlastně prvních 5 let do české školy na velvyslanectví. A protože jsme tam zůstali ještě o rok déle, tak jsem z té 5. třídy české školy nastupoval do 6. třídy ruské školy, protože oni za těch 5 let nabrali roční náskok v matematice a český děti to nezvládali. Takže oni říkali, že díky tady tomu ten propad není až tak jako strašidelný a že doufají, že se to prostě obrátí a oni budou schopní vychovat si nový učitele, se kterýma to zase prostě se vrátí na tu původní úroveň. No, takže ze Sazonova jsem se rozhodl, že si ještě jednou objedu Ladožský jezero, protože to se mi moc líbilo. Opět pršelo. Takže jsem dojel k Ladožskému jezeru do městečka Siastroj a tam se ke mně přihlásil člověk, ze kterého se vyklubal člen místního motoklubu. A dali jsme se do řeči a on mi dohodnul možnost ubytování v Petrohradu v jejich motoklubu. Dal mi nějaký kontakty, takže já jsem si objel Ladožský jezero. Přespal jsem zase na tom svém místě, který jsem si našel hned na začátku, protože to místo mi přišlo úplně fantastický. Určitě tam bude x dalších podobných, ale prostě tady už jsem to znal. A jel jsem do Petrohradu, do motoklubu. Tam už na mě čekal člověk, který mě tam ubytoval. A ukázal mi, kde je obchod, kde je metro, všechny tyhle věci. A to už bylo zase večer, no a ráno přijel prezident motoklubu a řekl, že jedeme na pohřeb. Tak jsem mu říkal, jako na jaký pohřeb. A on, že jeden člen motoklubu tam zemřel, ne jejich, motoklubu Veliký Novgorod, ale protože bydlel v Petrohradu, takže pohřeb byl v Petrohradu. No, tak se mi tam úplně nechtělo, protože toho člověka jsem neznal, přišlo mi to takový divný. Nicméně on mě řekl, že já jsem motorkář, on byl motorkář, tak prostě na tom není nic divného. Takže jsme jeli na pohřeb dopoledne, pak jsme doprovázeli auto z rakví do krematoria, což bylo úplně na druhém konci města, takže jsme jeli 50 km vlastně přes město v koloně. A
potom jsme jeli do města na oběd s pár motorkářema. Oni mi řekli, že si musím projet centrum na motorce, takže mě protáhli centrem na motorce, abych to viděl i z motorky. A dojeli jsme na základnu a ten prezident motoklubu říkal, že jede do autoškoly dávat kurz první pomoci, jestli chci jet s ním. Tak jsem s ním jel na kurz první pomoci, tam jsem asi hodinu a půl absolvoval kurz první pomoci. Tak už víš. A večer, protože to už bylo večer, už se začalo stmívat a už to byl trošku takový večerní Petrohrad, tak jsme se ještě asi hodinu projížděli po centru a vrátili jsme se do motoklubu, kde slavil jeden z členů čtyřicátiny. Takže to byl prostě takový neuvěřitelný den, který začal pohřbem a skončil vlastně narozeninama. A tam jsem strávil 4 dny v tom motoklubu, přičemž poslední den ten prezident si udělal volno a vzal mě do Petrodvorce a do Kronštatu. Přitom mi tam dával nějaký přednášky z historie, protože jejich motoklub je historicko-patriotický, takže neskutečně jako přehled z historie, veškerý jako data, jména, místa. V Petrodvorcích mi tam recitoval Puškina, Bloka a Majakovskýho, takže tam si člověk uvědomil, jaká je nula. A potom už jsem teda byl všeho tak přesycený, že jsem vyrazil k domů. A zpátky hranice? Zpátky hranice v pohodě. Na ruský hranici jsem byl úplně sám. Tu jsem přejel během 15-20 minut. Na estonský hranici jsem byl taky sám. Tam jsem byl asi za 10 minut hotovej. A zpátky byla furt fronta. No právě jsem koukal, jestli uvidím fronty a nikde nikdo nestál. Takže jako na mě to dělalo dojem, jestli vůbec ty hranice ještě fungujou. Protože nikde nikdo nebyl. Jo. No dobrý, no. A takový nějaký celkový závěr z cesty. No jak jsem říkal, moje cesta byla naprosto neplánovaná. Všechno to byla jedna velká improvizace. V podstatě jsem neměl ani plán cesty, jen jsem tak zhruba tušil, co bych chtěl vidět. A tak dobrý, tak hele, tak nějaká taková ta motorkářská atraktivnost, jo. Tady jsou motorkáři zvyklí jezdit do Alp, samá zatáčka, pak vědou na kopec, nějak se rozhlídnou, pak si dají nějaký dobrý jídlo. Asi ne. Co se týče motorkářské atraktivity, tak ta tam v podstatě žádná není. Je to pořád rovina. Pořád všechno stejný, takže třeba v té Karélii jsou všude výborné cesty. Prostě federální cesty jsou naprosto výborný, vynikající stav, takže co se týče cest, není problém, ale prostě je to 10 km rovina, mírná zatáčka, 10 km rovina, nikde nic není vidět, takže je třeba to tam odsedět a pokud chce člověk vidět města, tak ty města jsou od sebe třeba 500 kilometrů, tak je třeba jako přejet ty vzdálenosti a mezi tím nic není. Takže žádný zatáčky, žádný kopce, trošku v Karélii byly zatáčky a pár horizontů, ale to byl prostě krátkej úsek. Ani na tom Urale to není jako žádný zázrak, že by si tam člověk zajezdil. Ne, ten Ural má být vysoký, ne? To má být jako Krkonoše, ne? No to je možný, ale rozhodně to tak nevypadá. Protože jak je to všechno roztahaný, tak to tak vůbec nevypadá. Takže co se týče jako užívat si jízdu na motorce, tak to tam člověk asi nenajde. Ale tak jaký má důvod motorkář jezdit do Ruska? Zážitkovej. Pokud chce vidět přírodu, tak musí jet do Karélie, na Kavkaz, na Bajkal a na Altaj. Tam jako není jiná varianta. A na Kamčatku. A na Kamčatku, kam se nedostane, takže takže to je, co se týče přírody, tyhle těhle pár destinací bych doporučil. Byť jsem tam teda nebyl, snad se mi to povede příští rok. Takže pokud se člověk nechystá do těchto destinací,
tak si myslím, že pokud tam člověk jede vyloženě jako motorkář, tak si to tam asi neužije. No dobrý, a co se ti tam teda líbilo? Já jsem tam jel úplně tak jako s otevřenou hlavou, prostě já jsem nevěděl, co čekat, vůbec jsem netušil, co mě tam může potkat, jaký budou lidi a tak dále. Netušil jsem, jak se tam bude jezdit, protože YouTube se hemží videama se samýma bouračkama a tak dále, tak jsem si vůbec jako říkal, jestli to tam přežiju na té silnici. No, protože ty kamery tam mají ty auta všechny, jo, všechna auta. Zatímco například v Rakousku jsou ty kamery zakázané, jo, čili když ta země je veliká, vzdálenosti jsou veliký, no tak se prostě můžou stát různé věci a toho materiálu je dostatek, jo, víc než odinut, no. Takže já za celých jako těch 9 000, co jsem najel čistě jenom po Rusku, tak jsem viděl vlastně jenom dvě takové drobné nehody, jenom takové jako šťouchance. A já tam teda jel s takovou jako s otevřenou hlavou, s takovým očekáváním, co tam bude. A překvapilo mě, že řidiči jsou tam mnohem ohleduplnější než u nás. Takže ve městech, když je kolona, tak oni se rozjíždí. Když člověk chce projet mezi nima dopředu, tak automaticky se rozjíždí. Pokud nekoukne do zrcátka, tak stačí k němu najet, poprosit ho a on uhne a pokračuje se dál. Jezdí tam neskutečně kamionů, ale stačí najet doleva, aby ten kamionista viděl, že jsem tam a on se hned uhne na krajnici a můžu ho předjet. Takže se tam jezdilo úplně fantasticky. A člověk si na to tak zvyknul, že pak hned 500 metrů za přechodem v Estonsku mě tam jeden Estonec málem sestřelil, protože už jsem se vrátil do Evropské unie, že jo. Takže ježdění tam bylo velmi pohodový a co mě tam nejvíc dostalo, byly ty lidi, protože jakýkoliv setkání bylo velmi srdečný. Ty lidi to nijak nehráli, nepřetvařovali se, prostě skutečně zajímalo, proč jsem tam přijel a co si myslím a tak. Takže jako opravdu to byly takový srdeční rozhovory. Takže nikoho neodradilo, že seš zástupce státu, nepřátelského státu číslo 2? Ne, všichni jako byli samozřejmě znechucený tím, co, jak se chová Západ a západní Evropa, včetně nás, k ním, ale to, že já jsem ze znepřátelený země, nějak nevadilo. Prostě chovali se ke mně krásně, spal jsem spoustu nocí po různých lidech, všichni byli velmi přátelský, vstřícní, všichni pomáhali. Mě třeba v Jaroslavli se začaly ozývat nějaký rány z motorky, tak jsem myslel, že to je povolený řetěz, tak jsem slez, ale řetěz mi nepřipadal úplně povolený, tak jsem si říkal ložisko v zadním kole, to bylo taky v pořádku. Tak jsem se rozjel znovu, takový jako nepříjemný rány, tak jsem ještě jednou koukal, jestli tam někde není něco povoleného. A psal jsem známým do toho Nižního Novgorodu, u kterých jsem spal, a tomu do Moskvy. A ty okamžitě obratem mi napsali, že tam mají známýho, kdo má servis, že pro mě přijede, nebo že je tam motoklub, že pro mě přijedou a že to budeme řešit. Prostě jako tam člověk nemusí mít obavu, i kdyby byl někde na tom Urale, že tam zůstane úplně bezprizorní. Prostě ty lidi mu pomůžou. To ta motorkářská obec je taková, řekněme, přátelství, vzájemná, že? Co tomu bylo nakonec? Nakonec jsem zjistil, že byl nerovnoměrně vytažený řetěz, že jak jsem to měl naložený a někde jsem vzal asi díru, tak se v jednom místě víc vytáhl řetěz a špatně najížděl na kolečko. A jak řetěz byl špinavej, tak tam nechtěl najet a bouchalo to do kyvný vidlice. Takže když jsem to vyčistil, namazal, tak to zmizelo. No dobrý, dobrý. Co jsme ještě chtěli probrat? Silnice máme, lidi máme. Jo, ještě teda
ještě bych se zeptal na ten motorkářský život, protože jsi říkal, že jsi tam zapadnul teda do několika takových skupin a že tě to i motivovalo zase k nějakým novým metám. Jasně, motorkářský život je to zvláštní, tam vůbec není podnebí na to jezdit na motorce, že jo? Přesto jsou motokluby i v Murmansku nebo v Archangelsku, což je jako velmi zvláštní. A zvláštní je, že to nejsou motokluby v tom smyslu, že by se scházeli jenom, aby si dali pivo nebo vodku, nebo někam zajeli, ale každý ten motoklub má nějakou svoji náplň práce, něčím se zabývá, takže je tam třeba motoklub, který se zabývá, nebo který se zajímá o historii minulého století, takže Velká vlastenecká válka, období Sovětského svazu. Pak je tam motoklub, který se zabývá starýma ruskýma tradicema, takže slovanský bozy a slovanský tradice a tak dále. Takže jako každý ten motoklub se tam nějak profiluje. A to členství v tom motoklubu není úplně jako u nás, že člověk zaplatí 200 a stane se členem rybářského spolku. Tam se na členství třeba čeká i 2-3 roky, než člověka přijmou do toho motoklubu. A ten život je tam velmi společenský, kolektivní, oni se velmi rádi sdružují, je to prostě kolektivní národ. Takže se sdružují samozřejmě i ty motorkáři. A protože sezóna je krátká, tak vymýšlejí i různý způsoby, jak si tu sezónu prodloužit. Takže v letní sezóně jsou tam asi takový hodně známý železný zadek, kde je třeba ujet za 24 hodin alespoň 1620 km. Pak jsou tam nějaký další hranice, myslím, že 2,5 tisíce, že je to špinavý železný zadek a za 3000 km už je to železný zadek titán. No a aby se to neomezilo jenom na tu letní sezónu, tak to samý se tam jezdí i v zimě, takže je to zase železný zadek, ale s dodatkem zima. V zimě na Sibiři mají nějaký sibiřský okruh, kde je během tuším 6 týdnů třeba objet všechny města na Sibiři. A jeden motoklub v Petrohradu tam pořádá asi 5. rokem, začíná to 3. ledna o hodinu po půlnoci a je to mezinárodní závod, takže je možný se přihlásit i u nás. Jmenuje se to Veliký závod o přežití. Je to na 48 hodin a vyhrává ten, kdo ujede nejvíc kilometrů. Takže letos jsem koukal, to vyhrál frajer, který ujel 1950 kilometrů a nejel ani na Moskvu, ani někam na jih, ale jel na sever, na Petrozavodsk, takže jako dost drsný. Takže takovýhle kratochvíle oni tam mají. No, no jo. Dobrý, dobrý. Co stroj? Jak se choval? S motorky jsem byl nadšený, nebyl žádný problém. Jediný, co se stalo, a to si myslím, že je kvůli benzínu, my tady máme 10% těch přídavků z řepky, tam je čistý benzín. Takže když jsem tam nabral benzín, tak po nějakých, já nevím, 1000 kilometrech se mi rozsvítila chyba řídící jednotky, ale zhruba po 5 nastartováních to zmizí, pokud ta chyba nepřetrvává, a to se mi tam stalo asi 3x a pak už se to nerozsvítilo. Jinak všechno fungovalo, jak má. Spotřeba jsem tam měl, byť jsem tam jezdil mírně nad limit, tak spotřeba byla kolem 4,5 na 100 kilometrů. To žral můj skútr. A benzín za 13 korun, takže. No a tím jsme se dostali k výdajům, takže 45 dní si říkal? Byl jsem tam 45 dnů. Ujel si 12 800. 12 800 kilometrů. Pokud vezmu náklady čistě jenom Rusko, tak denně mě to vycházelo v průměru 480 korun,
benzín, jídlo, vstupy, jízdenky, komplet všechno, co jsem tam utratil, tak... Ale byl to takový úsporný provoz. 480 korun denně. A jinak zajímavost, tam jsem najezdil necelých 9 tisíc a benzín mě stál 5 tisíc korun. A cesta tam a zpátky přes Evropskou unii byla 4 tisíce, takže méně než půlka, ale benzín mě stál 8 tisíc. No a zkušenost teda jaká? Takže nebo inspirující, nebo odrazující, lákají tě, jak jsi to říkal, železné zadky a příjemní lidé, anebo tě to odradilo? Jak to vidíš dál? Já jsem předtím hodně procestoval Balkán. Tam jsem najezdil spoustu kilometrů. Myslím si, že Balkán mám projetý dokonale a jezdil jsem tam hlavně kvůli přírodě. Ale po nějaký době člověk zjistí, že tráva je všude stejně zelená, voda je všude stejně mokrá a hory jsou všude z kamenů. A že důležitý je setkávání s lidma. A kvůli tomu mě už ten Balkán vůbec neláká, takže příští rok mám v plánu, pokud to půjde, vrátit se znovu do Ruska. A jsme domluvení s jedním člověkem z motoklubu z Minsku, že pojedeme na Bajkal. A před cestou na Bajkal jsem pozvaný na Bikefest právě v Těryberce. V Těryberce, výborně. Takže týden Těryberka a potom Bajkal cestou zpátky okruh přes Altaj. Takže by to mělo být něco kolem 25 tisíc kilometrů. Krásný cíl, 25 tisíc, ty. A doufám, že se podaří nějaký den vyjet i železný zadek. Tak fajn. Tak děkuju za vyprávění. Snad to někoho inspirovalo a mnohé potěšilo. Díky. Ahoj.